Litoměři se začali utkání s Berounem výdečně. Petr Šinágl vyhrál úvodní buly na Václava Drábka, ten posunul na Krištofa Kafana, který vrátil puk zpět na najíždějícího Petra Šinágla a útočník Litoměřic v letu trefil odkrytou část branky. V šesté minutě se ale prosadil nenápadnou střelou z pravého kruhu David Švagrovský a bylo vyrovnáno. V sedmé minutě šli hosté dokonce do vedení, když Daniel Přibyl předvedl skvělý důraz před brankou a na dvakrát překonal ležícího Přikryla. Pro domácí bylo ještě hůře. V jedenácté minutě zužitkoval přesilovou hru Martin Kupec, který dostal přihrávku od Jakuba Stromka před prázdnou branku. Domácí si poté vyžádali oddechový čas, ale ani to nepomohlo. Ve dvanácté minutě se další nenápadnou střelou prosadil Michal Poletín a poslal Přikryla na střídačku. Po druhé se tady objevil v brance Litoměřic Vojtěch Sklíba, který měl dosud odchytaných pouze 19 minut. Vojtěch Sklíba do konce první třetiny žádný puk za svá záda nepustil. Naopak domácí se prosadili Ladislavem Genglem, který při trestném střílení předvedl backendový blafák a bezpečně snížil na rozdíl dvou branek. Prakticky po celou druhou třetinu tlačili Litoměřice svého soupeře, ale Beroun skvěle odolával. Naopak Pavel Klhůfek našel před brankou osamoceného Tomáše Doležala a ten poprvé překonal Vojtěcha Sklíbu. Do třetí části tedy hosté nastupovali za stavu 2-5 a utkání drželi pevně v rukou. Litoměřice se však nehodlali vzdát a ve 45. minutě se mohli radovat díky důrazu Ladislava Gengla, který snížil. Obrovskou šanci dostali domácí v 50. minutě, kdy šel Beroun na 26 vteřin do oslabení 5-3 a nepohrdl jí. Václav Drábek perfektně přihrál na pravý kruh přes šířku kluziště na Marka Loskota a ten nekompromisně zavěsil pod horní tyčku. Šanci na vyrovnání měl stadion až do posledních vteřin, kvůli nepovedenému začátku, ale nakonec Beroun zaslouženě vyhrál 4-5.